Teď si postavím dům. Z čeho? Z dřeva. Toto bude stačit. Tak. A to dám tak, aby to bylo hezky. Tak. A v příštích dílech budem to točit. Tak. A dám si postel. Vím, jak se sice vyrábí, ale nechce se mě. Tak. Dveře železné s tlačítkem, dveře, tlačítko, aby to vypadalo hezky, sem. Sice to nebude na všechny strany fungovat, ale bude to vypadat hezky. Tak, funguje. Tady si postavím crafting table a bed. Tak. A jdeme stavět velký stavby. Vezmu si třeba a dneska si postavíme samozavlažovací zařízení. Vezmeme si vodu, potom normální píst a stačí. A potom nějaký blok. Já si vezmu hlínu. Hlína se všechno hodí. Tak, tady to dáme. Jedno navíc, stop. A semko dáme píst, kterým se to bude zavírat. Tadyhle bude voda v tímto a ještě tak a tak. Moc to bude. Můžete si to udělat v jakém rozměru chcete, hlavně mě je důležité, aby to dobře fungovalo. Vodu napřed. Teď udělám rudít a opakovač. Opakovač. Tak. Jo. Teď si to můžete postavit tak a potom zamaskovat zařízení. Můžete to udělat i tak. Já to udělám tak. Tak. Můžete to udělat v zemi a to by vedlo ven. Tak.
Teď budu mít páčku, to zavře a vodu zamaskuju. Tak, tohle to by. A toto můžete tak vykraftit. Ale toto ne, protože tam je ten píst. Teď páčku místo tlačítka. Tak, páčka. To si můžete dát, jak chcete, sem. Teď to je vyplý a zaplý. Tak. A teď to upravíme trošku. Tak. Já vám ukážu, jak se to opravuje. Takže tak. Ale to bacha. To sem a toto sem. Tak, jejda. Ne. Tak. A takže to. A semka si dáte nějaký blok. Třeba hlínu. Hlína bude na to dobrá. Tak, vezmu si píst a zamaskujem. A teď tam dáme ještě vodu. Tak. A teď to vyzkoušíme. Tak. Nefunguje. Já jsem to měl udělat jinak. Jo, mě tady chybí repeater. Teď to funguje. Teď to dělám blbě, pardon. To musíte dát tak. To by stačilo. A teď to si zamaskujete ještě nahoře. A teď si uděláte políčka. Zlatý třeba. Tak. Můžete si to udělat v jakém rozměru chcete. Tak. A co byste chtěli zasadit, můžete si vybrat. Já si zasadím teda rozhodně semínka. Tak a jejda. Tak. 1, 2. Už se stmívá. Tak. A teď dáme zavlažovací systém a nefunguje to. Já chápu proč. Dáme si světlo. Jo. Tady máme blbě.
Dobře, to ještě repeat si dejte pro jistotu. Tak. A ještě sem. Tak. Tady to mělo jet. Tak. Je jedno, jaký materiál použijete. Se nechci zašnípat do něčeho. Tak. Aha, já to mám normální píst. V tím je ten problém. Tak, zastavíme. A musíme tam dát lepivý píst. Tak. Dáme si tam třeba, dohlídnu zas. Tak. Teď by to mělo jet. Hop. Hejda. Už to muset zase vypěstovat. Semínka. Tak. Máme. To by fungovalo. Funguje. A teď si tady postavíme most. Staví se jednoduše, ale je ruční trochu. Tak. Teda to vyhodit, rudit. Opakovač. Ruditový. To ne. Tak. A tady bude tlačítko. Když to zmáčkne. Tlačítko. Jo, tady. Tak. Funguje. Teď tadyhle bude tlačítko. To se posune. Teď to nazorně ukážu. Hop. Sice to je... Aha, to je lepivý. Já jsem udělal lepivý píst. To je velký rozdíl mezi lepivým a normálním. Ježiši. Toto ne. Tak. Teď by to mělo jet. Můžete to tam dát jakýkoliv. Tak. A teď použijete toto a posune se. A to můžete udělat do jakýchkoliv rozměrů. Tento přístroj jsem si vymyslel, takže je jednoduchý. Zkoušel jsem i lepší a lepší se dělají těžší. Tak. A s tímto dílem za chvilku končíme. Tak. Ahoj. Doufám, že se vám tento díl líbil a ahoj.